Ahoj, buďte všichni srdečně vítáni u dalšího příběhu z minulosti, který se skutečně stal tedy u jeho první části. Posvítíme si v ní na vraždu newyorské prostitutky, která se říkala Helen Jewittová a byla široko daleko známa svou krásou, již do svého lůžka vábila mladé a ctižádostivé i starší a movité muže. Přesto byla jedné noci nalezena zavražděna ve své ložnici a brutalitu tohoto činu nikdo nedokázal pochopit. Ta sobotní noc z 9. na 10. dubna roku 1836 byla v New Yorku nezvykle chladná. Následovala ostatně po jedné z nejdelších a nejmrazivějších zim první poloviny 19. století. Řeka Hudson, lemující ze západní strany Manhattan, byla od poloviny prosince pokryta silnou vrstvou ledu a ještě v únoru se tak mohli New Yorkčané dostat přes řeku pěšky až do Hobokenu. Právě tato dubnová sobota ale byla prvním dnem od počátku zimy, kdy se parníky odvážily vyplout z Elbeny, aby rozrážeje ledové vody pokračovali dolů do New Yorku. Noc se pozvolna překlenula kránu, když Hrozinu Townsendovou probudilo v její přízemní ložnici na jižní straně Thomas Street v centru Manhattanu klepání na dveře. Tato budova nebyla obyčejný činžovní dům nejbrž jeden z místních vyhlášených nevěstinců a rozina jeho majitelkou a správkyní v jedné osobě. Podrážděně se nadzvedla na posteli a zavolala směrem ke dveřím, zatímco její společník pro tuto noc se vedle ní ve spánku jen nespokojeně zavrtěl. Když na ní spoza dveří houkl jakýsi neznámý muž, aby mu odemkla hlavní vchod, odvětila rozespalá žena na hněvaně, ať ho laskavě pustí ta jeho, čímž měla na mysli dívku, u níž si dotyčný té noci předplatil služby. Každá z devíti žen, které dům obývaly a provozovaly zde nejstarší řemeslo, věděla, že Rozina vždy kolem půlnoci hlavní vchod zamyká, Neboť někteří zákazníci odcházívali ještě večer, ale jiní zůstávali přes noc a opouštěli dům rozkoše až nad ránem, bylo nepsaným pravidlem, že každého takového muže doprovodila ke dveřím jeho zaplacená společnice, která si od madam Roziny vyžádala klíč. Té noci se ale žádná z dívek u majitelčiny ložnice neobjevila. Slečna Townsendová se tedy opět uložila ke spánku. Neuplynulo ani pár hodin a znovu ji probudilo klepání. Tentokrát ovšem nepřicházel zvuk spoza dveří jejího pokoje, ale od hlavního vchodu z ulice, a tento tlukot byl tak hlasitý, že probudil i jejího zákazníka. Když Rozina letmo pohlédla na hodiny na krbové řím, se zjistila, že jsou právě tři hodiny ráno. Jediný muž, který chodíval takto pozdě, byl pravidelný klient Elizabeth Soltersové, jejíž ložnice se nacházela na východní straně v druhém patře. Rozina si ověřila mužovu totožnost rychlým pohledem z okna na venkovní schodiště, poté rozsvítila lampu a vpustila jej do domu. Když zmizel ve druhém patře, uvědomila si slečna Townsendová, že něco není zcela v pořádku. Dveře na konci chodby, vedoucí do zadního salónu byly otevřené a na mramorové desce stolu stála rozsvícená lampa s kulovitým stínidlem, která se obvykle nalézala v jedné z ložnic ve druhém patře. Rozina tedy opatrně vstoupila dovnitř, když si uvědomila, že dveře vedoucí ze salonu na zadní dvorek jsou pootevřené. Na rozdíl od hlavního vchodu je majitelka nikdy nezamykala. Zavírali se pouze na obou závoru, kterou mohl kdokoliv otevřít. Na dvoře o rozloze přibližně 300 metrů čtverečních se nacházela malá zahrada, ovocné i okrasné stromy, zásobárna vody a klozet. Byl zcela ohrazen souvislým třímetrovým dřevěným plotem, na nějž nechala rozina ve snáze přístupných místech umístit kovové bodce, aby stížila neoprávněným osobám snahy vniknout na její pozemek. Newyorské provozovatelky nevěstinců byly zkrátka zvyklé dbát na bezpečnost. A konkrétně slečna Townsendová měla s podobnými výtržnostmi již osobní zkušenosti. Nebylo to tak dávno, co do domu na Thomas Street vnikly tři samozvaní ochránci morálky, kterým se podařilo plot přelézt a ze dvora vniknout do budovy, kde počastovali Rozinu, její zaměstnankyně i hosty s prškou vulgárních nadávek. Jako první tedy ženu napadlo, že by se nyní mohlo jednat o podobnou situaci. Nakonec však dospěla k závěru, že si jeden z hostů zřejmě odskočil na venkovní klozet. To bylo ovšem zvláštní, vzhledem k nepříznivému počasí a faktu, že každý pokoj byl opatřen vlastním nočníkem. Když však nespozorovala nic podezřelého, vrátila se majitelka zpět do postele, kde ještě asi deset minut v sedě klimbala ve snaze zastihnout tohoto muže, jak se vrací zpět do domu. Otevřené dveře a tíživé ticho ji však zneklidňovaly. Vrátila se tedy znovu do salonu, zvedla lampu, která se zde tak náhle a nepatřičně objevila a několikrát zavolala otevřenými dveřmi do tmy. Je tam někdo? Poté závoru znovu zavřela a vystoupala do druhého patra, aby zjistila, ve kterém z pokojů chybí ona lampa, kterou někdo odnesl do přízemí. Ze tří ložnic nejprve zkusila dveře Mary Stevensonové. Tle předpokladu byly zamčené zevnitř. Mary měla očividně hosta. Pokračovala tedy ke dveřím zadní ložnice na západní straně, který obývala Helen Jewittová. Tyto dveře však nejen, že byly odemčené, ale z pokoje se vyvalil hustý dým. Rozinu v první chvíli napadlo, že Helenin host zřejmě odhodil nedopalek cigarety do postele či na koberec a teď se tam ti dva nutně musí udusit. Vyděšeně zabušila na třetí, poslední dveře v tomto patře a zburcovala Caroline Stuartovou – která i se svým nočním návštěvníkem vyděšeně vyběhla z pokoje. Poté již věci nabrali rychlý spát. Rozina pospíchala zpět do přízemí, kde počala otevřeným oknem křičet na ulici, že v domě hoří. Její volání naštěstí zaslechl strážník, který právě hlídkoval přibližně 60 metrů od domu na rohu Thomas a Chapel Street, nyní West Broadway. K němu se rychle připojil také strážný, jehož stanoviště se nacházelo o tři bloky dál, na rohu Franklin a Chapel Street. Rozina s Mary se mezi tím odvážně vrhly skrze clonu hustého dýmu ve snaze zachránit Helen a jejího klienta. To, co v pokoji objevili, však přesahovalo jejich nejděsivější představy. Na místo dvou spola udušených osob se před jejich očima v kouři objevily matné obrysy doutnající postele, a na ní osamělé tělo Helen Jewitové. Jeden bok měla žena zcela ohořelý, spodní prádlo zuhel na těle a polštář pod její hlavou byl zcela nasáklý krví. Důvod, proč nestihla místnost opustit, byl tedy zjevný. Nespala, ale někdo ji usmrtil třemi sečnými ranami do hlavy a muž, který měl tento čin na svědomí, byl dávno ten tam. Neuplynulo ani deset minut, když do domu dorazili strážníci. Jeden z nich se milně domníval, že byl přivolán, aby zamezel nějaké fyzické potyčce. Byl pak tedy velmi překvapen, když se na chodbě střetl s několika poloobnaženými pány, kteří se rozhodně nezdáli být v bojovné náladě. Právě naopak. Zdálo se, že je jim jejich přítomnost v tomto domě v tuto chvíli krajně nepříjemná. Někteří z nich si přes sebe stihli v chvatu přehodit alespoň plášť či převlečník a teď nervózně přešlapovali na chodbě v očekávání věcí příštích. Zpočátku se sice pokoušeli být ženám při hašení požáru nápomocni, jakmile však rozina odemkla hlavní dveře strážníkům, jeden po druhém se začali nenápadně vytrácet. Poté, co se ženám podařilo díky vědrům, k belíkům a hrncům s vodou zadusit i ty poslední plameny a policisté po prvotním obhlédnutí místa činu nařídili uzavření budovy, byli již všichni muští svědci dávno pryč. Stejně jako jedna z nevěstek ze třetího patra, která v obavách z hrozících potíží vyklouzla hlavním vchodem i s narychlo zbaleným kufříkem, jako by neměla návrat v dohledné době v plánu. V domě se mezi tím začali schromažďovat další a další policisté. Nutno říci, že tito newyorští strážci zákona a pořádku nebyli v roce 1836 ničím jiným než bezpečnostní složkou tvořenou obyčejnými občany, především dělníky, kteří se rozhodli si tímto způsobem přilepšit ke stávajícímu platu. Strážníci byli rozmístěni na stanovištích vzdálených od sebe několik bloků a jejich úkolem bylo monitorovat požáry, potírat vloupání a případné násilné potyčky v ulicích. Jedním z těch mála mužů zaměstnaných u New Yorkské policie na plný úvazek byl George Noble, zástupce kapitána, který té noci právě sloužil na stanovišti v radničním parku, když se k němu zpráva o vraždě donesla. Kolem půl čtvrté hodiny raní se tedy Noble v doprovodu dalších dvou či tří kolegů vypravil na místo činu. O půl hodiny později dorazil na místo též strážník pátého okrsku Denis Brink, policejní veterán, který se okamžitě ujal velení nad situací. Po obhlédnutí místa činu nařídil ostatním strážníkům, aby prohledali dvorek a poohlédli se po možných stopách. Vycháze je z teorie, že vrah uprchl zadním vchodem. Do rozednění byly tyto snahy neúspěšné. Když ovšem dvůr zalilo světlo blížícího se úsvitu, povšiml si jeden z policistů u plotu na jeho západní straně zablácené sekery. Když jej přelezl a pokračoval po stopách na dvoře sousedního domu, objevil na zemi přibližně 15 metrů od plotu dlouhý pánský plášť. Brink i Noble zastávali týž názor, že pachatel jej odhodil během útěku a protože z tohoto dvora nebylo možno dostat se na ulici, musel dotyčný překonat několik dalších plotů, aby se dostal do jedné z postranních uliček. Vrahovi se tedy zjevně podařilo uniknout. Policisté proto obrátili svou pozornost ke stálým obyvatelkám domu, aby vyzvěděli něco bližšího o pánech, kteří se té noci v budově nacházeli. Rozina Townsendová tím identifikovala mrtvou ženu jako 23-letou Helen Jewittovou, jednu ze svých relativně nových dívek. Přestože se útočník pokusil její tělo zapálit, plameny dosud stihly zachvátit pouze její pravý bok. Půvabná tvář zůstala nepoznamenána a policistům se tak naskytl pohled na tři podélné hluboké rány v dívčině čele. Dle tvaru se dalo předpokládat, že ji útočník udeřil ostřím malé sekerky nebo jiným podobným nástrojem. Jinak žena neměla na těle patrné žádné známky zápasu. Zdánlivě poklidná noc se tak v okamžiku změnila hned pro několik osob v učiněnou noční můru, o níž se mělo následujícího dne dozvědět prostřednictvím tisku celé město. Rozina Townsendová, která byla opakovaně vyslýchána, mezi tím umožnila policistům nahlédnout do Heleniny každodenní rutiny. Každou sobotu večer ji prý navštěvoval mladík jménem Bill Easy. Toho večera ale Helen svou domácí požádala, aby tohoto mládence do domu nevpouštěla budeli klepat. Měla totiž domluveného jiného klienta, jakého si Franka Riverse. Když se mezi devátou a desátou objevil, Rozina se jala zkontrolovat, že nejde o nevítaného pana Easyho. Muž však zjevně nebyl ochoten odhalit plně svou tvář. Nep se částečně zakrýval s dviženým límcem pláště. Kolem jedenácté si Helen nechala poslat pro láhev šampaňského, z čehož bordel má usoudila, že je dívčin klient ještě přítomen. Když přinesla do pokoje podnos s lahví a skleničkami, Všimla si, že pan Rivers leží v posteli a čte si při zapálené svíčce noviny. Vzhledem k tomu, že nikdo jiný té noci Helen nenavštívil a Rozina neviděla Franka Riversa odcházet, vznikl poměrně jasný předpoklad, že právě to je muž, který zná odpověď na otázku, co se v pokoji Helen Jewittové té noci odehrálo. Pátrání po tajemném panu Riversovi mezi tím zavedlo policisty do Maiden Lane poblíž Pearl Street, kde měl být tento mladý muž zaměstnán. Zde však strážníci Brink a Noble velmi rychle zjistili, že zde žádný mladík toho jména nepracuje. Muž, který zde zastával úřednickou pozici a přibližně odpovídal věkovému rozmezí, se jmenoval Richard Robinson a trvale se zdržoval v penzionu na Day Street číslo 42, tedy přibližně 800 metrů od nevěstince slečny Townsendové. Penzion paní Rodmenové Moultnové, který sídlil v domě číslo 42 na Day Street, sloužil především jako útočiště pro mladé muže, kteří přijížděli do velkoměsta z vesnic a odlehlých oblastí státu New York za prací. Povětšinou se jednalo o chlapce kolem 20 let. Jejichž výpomoc na rodinných statcích rodiče oželeli v dobré víře dopřát svým synům uplatnění a kariéru dalece přesahující možnosti maloměsta. Patřil k ním i Richard Robinson, chlapec z vážené rodiny z vnitrozemí Connecticutu. Jeho otec vlastnil v zemědělské vesnici darem množství pozemků a byl po osm volebních období poslancem státního parlamentu, což svědčí o jeho solidním společenském a ekonomickém postavení. Richard byl bystrý živý chlapec poměrně příjemných způsobů, život mu však poněkud komplikovala prudká povaha a značná vztahovačnost. Tato dravost se ovšem rovněž promítala do ctižádosti, dalece přesahující ambice jeho vrstevníků ze vsi. A když v chlapcových čtrnácti letech starý pan Robinson zemřel, pojal Richard touhu opustit rodnou ves a odejít do New Yorku. Přestože matka těmto smělým snům bránila a snažila se si na mermomocí udržet doma, ten se rozhodl nedbat jejich rad a jednoho rána se jal útěkem z domova realizovat svůj plán. Mladí muži, jako byl Robinson, přicházívali do Gotemu, aby se naučili obchodovat a následně pokračovali na úřednických pozicích v nejrůznějších obchodech a větších podnicích. Zatímco přes den psali dopisy, komunikovali se zákazníky, vedli účetní knihy a učili se práci s pokladnou, noc skýtala volný čas, vhodný k nejrůznějším kratochvílím a zábavám, které těmto mladíkům s ohledem na stav jejich peněženky velkoměsto skýtalo. Zatímco před nějakými deseti či patnácti lety takový mladí muži odcházívali do učení a obvykle žili pod jednou střechou se svým zaměstnavatelem, dokud nedosáhli patřičné erudice a zkušeností v oboru, ve 20. a 30. letech 19. století začali prosperující obchodníci ve velkých městech, jakým byl právě i New York, od této praxe zvolna upouštět. Nově začali obchodníci pro své zaměstnance pronajímat celá patra v penzionech nacházejících se v levnějších čtvrtích západně od Broadwaye. Tato nová forma ubytovávání tak umožňovala mladým mužům dospívat a formovat se víceméně bez dozoru svých mistrů. Zcela opuštění tito svěřenci ale také nezůstali. Filantropická skupina podnikatelů podporovala od roku 1820 učňovskou knihovnu, která mezi mladé úředníky šířila moralizující literaturu a nabízela rovněž cyklus přednášek na témata jako význam správných pracovních návyků pro mladé muže. Aktivním členem této skupiny byl také Robinsonův zaměstnavatel, obchodník s látkami pan Joseph Hoxie, který tímto způsobem zamýšlel dodat svým mladým svěřencům patřičný étos. V penzionu paní Moltnové se jim totiž pražádného vedení ani pozornosti nedostávalo. Mladíci zde neměli zajištěno ani stravování, byli tedy odkázáni na své nepravidelné nákupy potravin a jídel v malých ústřicových barech a bystrech. Každý z ubytovaných měl svůj vlastní klíč od vchodových dveří a mohl tak libovolně budovu opouštět, kdykoliv se mu zachtělo. Robinson obýval jednu z ložnic v prvním patře a sdílel ji společně s chlapcem jménem James Tew, který přicestoval do města z Rhode Islandu a pracoval jako úředník u prodejce sukna na William Street. Když na adresu penzionu dorazili v neděli časně ráno strážníci Noble a Brink, otevřela jim dveře služebná, která zde právě uklízela. Paní Moultnová nebyla přítomna, zavedla proto sama pány k pokoji obou mladých mužů. Jako první se probudil James Tew, který se okamžitě jal burcovat svého spícího přítele. Pan Robinson za sebou měl, jak se zdálo, krušnou noc, neboť s ním zpočátku nepohnulo ani prudké lomcování, Nakonec však celý zmatený vstal a při pohledu na dva policisty stojící ve dveřích si začal chvatně oblékat kalhoty. Tehdy si Brink povšiml, že má mladík na jedné nohavici podezřelou skvrnu, jako od bílé barvy. Následně oba pánové požádali mladíka, aby je laskavě doprovodil na policejní stanici se nabídl, že se k trojici přidá jako společník zadrženého pro případ, že by potřeboval jeho pomoc. A zatímco se oblékal, tázal se Brink zadrženého Robinsona, zda čistě náhodou nepostrádá tmavý bavlněný plášť. Mladík odvětil, že nikoliv, jeho převlečník je prý ušit z luxusní měkké látky z vlny a hedvábí a vysí na věšáku v jeho pokoji. Na tento nečekaný ranní výlet ovšem nakonec zvolil dvouřadý frak. Dle slov obou policistů působil mladík nevzrušeně a klidně. Teprve když kočár minul budovu policejního úřadu na Chambers Street a zamířil po Broadwayi dál na sever, Robinson viditelně zbledl a projevil první známky znepokojení. Nebylo třeba vysvětlovat, že vůz míří k Thomas Street, tedy nevěstinci slečny Townsendové. Navzdory tomu se mladík pokoušel zachovat klid. A to, i když jej Brink spravil o brutální vraždě Helen Jewitové. V okamžiku, kdy mladíkovi oznámil, že byl zatčen právě pro tento zločin, se Robinson napřímil a kategoricky toto obvinění odmítl. Když vcházel v doprovodu obou policistů do onoho inkriminovaného domu na Thomas Street, v salonu se tísnilo osm jeho zbývajících obyvatelek, sedm strážníků, městský koroner William Sherman a nejvýše postavený policejní úředník ve městě Oliver Lowndes. Krátce poté byla tato skupina obohacena ještě o další dvě dámy, Mary Berryovou a Mary Gallagherovou, které rovněž provozovaly domy rozkoše v této čtvrti. Policisté se domnívali, že obě dámy by mohly mladého Robinzna znát a poskytnout při vyšetřování další cené detaily. Jak se ukázalo, mladík skutečně již několikrát navštívil také nevěstinec paní Gellegrové na Chapel Street číslo 120. Žena jej okamžitě poznala a když se mladého muže tázala, co jej přimělo k tak krutému a barbarskému činu, odvětil Robinson, že si snad dotyčná přece nemůže myslet, že by si takovým směšným počínáním dobrovolně zhatil své nadějné vyhlídky. Předešlého dne oslavil krásných devatenáct let a rozprostírá se před ním zářná budoucnost. Byl by přece hlupák, pokud by se o ní takto připravil. Dodal rovněž, že policisté na místě zcela jistě naleznou důkazy, které je přivedou ke skutečnému pachateli, a on tedy nemá nejmenší obavy z toho, že by mohl být odsouzen. A skutečně. Při prohledávání ohořelých lůžkovin byl pod polštářem zavražděné slečny Jewittové nalezen hedvábný kapesník. Na němž bylo stále ještě patrné vyšité jméno George P. Marston. Na to položila dojatá paní Gelegrová se slzami v očích mladíkovi ruku na rameno a pohnutým hlasem pronesla, že dáli Bůh jeho nevina se prokáže, už kvůli jeho nebohé matce. A že až uvidí tu rozkošnou Helen spálenou téměř na uhel, jistě mu bolestí pukne srdce. Robinson stačil ještě podotknout, že mu policisté dosud neumožnili místo činu navštívit, Načež tuto rozpravu ukončil strážník Brink slovy, že svědkyně nemá co rozmlouvat se zadrženým a už vůbec by se jej neměla vyptávat na nic, co by mohlo ovlivnit jeho pozdější výpověď. Pan Robinson nakonec pohledu na zavražděnou dívku ušetřen nebyl. Raná trestně právní praxe ve Spojených státech si potrpěla na onen jedinečný moment, kdy se podezřelý ocitl v přímé konfrontaci s tělem oběti. Pakliže se jej dotkl, či se jeho tvář zkřivila úzkostí prozrazující tuhý vnitřní boj, mnozí vyšetřovatelé vnímali tento akt jako nepřímé doznání viny. Robin znův klid a bezprostřednost tváří v tvář mrtvému tělu ale policisty překvapili a zmátli. Mladík byl naprosto netečný, když opakoval, že se předešlé noci nacházel po jedenácté večer ve svém pokoji v penzionu a je zcela nevinen. Tuto skutečnost mu navíc může nadevší pochybnost dosvědčit jeho spolubydlící James Tew. Po této zásadní konfrontaci dorazili přibližně kolem deváté hodiny na místo dva lékaři při koronerem Shermanem, tedy doktor David L. Rogers z nedaleké Chambers Street a doktor James B. Kesem z Walker Street, aby provedli pitvu. Lékaři nejprve přemístili tělo z ohořelé postele na podlahu a po ohledání ran na čele skonstatovali, že tato zranění jsou sama o sobě smrtelná. Soudě dle klidného výrazu ve tváři oběti Rogers dospěl k závěru, že zemřela bez boje následkem těchto zcela nečekaných úderů do hlavy, přičemž zapáleno bylo tělo až posmrtně. Vnitřní orgány byly dobře prokrvené a zdravé a žaludek z poloviny naplněn částečně strávenou potravou. Poté koroner vstoupil do davu přihlížejících, který se začal postupně schromažďovat na chodníku před domem a v duchu tehdejší praxe z něj namátkou vybral 12 osob, tedy civilní členy koronerovy poroty, kteří se měli stát svědky probíhajícího vyšetřování. Před jejich zraky tedy začaly být oficiálně vyslýchány všechny obyvatelky domu, včetně svědků ze sousedství. Rozina Townsendová nejprve pod přísahou vypověděla, jak předchozího večera mezi devátou a desátou hodinou vpustila onoho pána, který se říkal Rivers, do domu a jak kolem třetí hodiny objevila tělo. Nevěstky Elizabeth Soltersová a Emma Frenchová zase potvrdili, že viděli mladíka v sobotu večer přicházet a následovat Helen nahoru do pokoje. Mary Berryová, majitelka nevěstince, kde Helen donedávna působila, pak identifikovala Robinzna jako mladíka, který pod jménem Frank Rivers tuto dívku pravidelně navštěvoval již více než rok. Jedním z posledních svědků byl pak James Tew, Robinsonův spolubydlící, který se stále potloukal na místě činu jednoduše proto, že mu koroner výslovně zakázal jej opustit. Pravděpodobně tedy nyní trpce litoval, že se dobrovolně uvolil dělat svému příteli doprovod, Nepne očekával, že bude zatažen do šlamastiky takových rozměrů. Když byl požádán, aby řekl, co ví o Robinsonově pohybu oné noci, předložil verzi událostí, která byla pozoru hodně vágní a pružná. Tiu uvedl, že s obviněným přibližně do půl osmé popíjeli v penzionu čaj a pak se vydali na procházku. Kolem půl deváté se poblíž amerického muzea na Broadwayi jejich cesty rozdělili. Tiu připustil, že i on sám nakrátko navštívil vykřičený dům na Thomas Street, což bylo dle jeho slov někdy mezi půl desátou a půl jedenáctou. Zdržel se ovšem pouze dole v přízemí, kde krátce hovořil s nějakou mladou ženou. Toto setkání ostatně mohl jen stěží zatajit, neboť onou ženou byla Elizabeth Soltrsová, která během mladíkovy výpovědi stála jen několik kroků od něj. Tiu se pak dle svých slov vypravil zpět do penzionu, kam dorazil po půl jedenácté a do čtvrt na dvanáct již spal jako dudek. Znovu se probudil kolem jedné, to už byl jeho spolunocležník zpátky a když se jej Tiu tázal, v kolik se vrátil, odvětil Robinson, že v půl dvanácté. Všechny tyto časové údaje byly ovšem velmi nepřesné, Q nikdy netvrdil, že by se jedin jedinkrát podíval na hodiny. V místnosti byla ostatně dle jeho slov naprostá tma, takže by stejně přesný čas neviděl. Když policisté ukázali mladému muži plášť, který byl nalezen na sousedním dvorku s otázkou, zda patřil jeho příteli, svědek se zarazil, zamyslel, načež opatrně prohlásil, že si není jist, že by tento plášť někdy předtím viděl, ale že jeho kamarád skutečně nosívá jeden, který je tomuto velmi podobný. Poté, co byli všichni svědkové vyslechnuti, popsali dva strážní do protokolu nález sekerky a pláště a Denis Brink vylíčil, jak probíhalo zatčení mladého pana Robinsona. Dokument byl zakončen pitevní zprávou, kterou reprodukoval doktor Rogers. James Gordon Bennett, Redaktor deníku New York Herald, jemuž bylo jako jedinému z hloučku přihlížejících umožněno vstoupit do domu s odůvodněním, že novinář zde jakožto zástupce veřejného média koná společnosti prospěšnou službu, později ve svém článku uvedl, že tělo Helen Jewittové stále ležící na podlaze bylo přikryto lněným prostěradlem, které policista odhrnul, aby si jej Bennett mohl prohlédnout. Zpočátku nedokázal snést tento pohled déle než vteřinu či dvě, tak otřesný to byl výjev. Ponenáhlu si však začal dle svých vlastních slov prohlížet linie mrtvoly, jako by v nich spatřoval krásy mramorové sochy. Doslova píše, cituji, Byl to ten nejpozoruhodnější pohled, jaký jsem kdy spatřil. Nikdy jsem neviděl a ani neočekávám, že ještě někdy uvidím něco takového. Můj bože, zvolal jsem, jak se podobá Soše. Stěží si dovedu představit, že ta postava je mrtvola. Pod kůží nebylo vidět prosvítat ani žilku. Tělo bylo tak bílé, plné, vyleštěné jako čistý parížský mramor. Dokonalá postava, nádherné končetiny, krásná tvář, plné paže, nádherné poprsí vše v každém ohledu předčilo Venuši Medičejskou. Na několik okamžiků jsem se ztratil v obdivu nad tímto neobyčejným pohledem. Krásným ženským tělem, které předčilo nejkrásnější antické sochy. Konec citace. Aby Bennett zachoval tuto vzrušující vizi mrtvé Venuše tak čistou, prozíravě před čtenáři zatajil přítomnost hlubokých řezů, které lékaři provedli o sedm hodin dříve a které nyní hyzdili hrudník i břicho mrtvé mladé ženy. Jel se raději popisovat její ložnici, kterou označil za divokou a extravagantní. Naproti elegantní manželské posteli z leštěného mahagonu, která byla celá pokrytá spálenými kusy prádla, přikrývkami a polštáři černými jako škvára, měla Helen malou knihovnu s díly takových spisovatelů, jako byly ku příkladu Lord Byron, Sir Walter Scott či Edward bulwer Lydden a také nedávné výtisky několika špičkových literárních časopisů, jako Newyorský měsíčník Knickerbocker. Na jedné stěně vysel obraz Lorda Byrna a nad krbem byly pověšeny ilustrace divadelních herců z nejnovějších představení. Na psacím stole se povalovala pera, lahvičky s inkoustem a listy drahého kvalitního papíru. Mrtvá dívka si totiž vedla sešit, kam si opisovala oblíbené básně a další literární úryvky a často rovněž psala dopisy. V jednom z kufrů v jejím pokoji bylo nalezeno devatenáct těchto listů, které policisté zabavili jako důkazní materiál v případu vraždy. Bennett doufal, že je bude moci otisknout ve svém deníku. Policejní soudce Oliver Lounds však tento smělý plán zarazil již v samém jeho počátku. Nález knih a fotografií divadelních i literárních osobností v nevěstčině ložnici vyvolal všeobecné překvapení. Tedyže dívka, která se živila prodejem svých půvabů, byla nejen velmi fyzicky atraktivní, ale oplývala rovněž uměleckým jemnocitem a láskou k poezii. Jak se vyjádřil sám Bennett závěrem svého článku, byla to pozoruhodná osobnost, která došla pozoruhodného konce. Koronerova porota mezi tím rychle dospěla k závěru, že podle předložených důkazů zemřela zmíněná Helen Jewittová v důsledku úderů do hlavy sekerou, které jí zasadil Richard P. Robinson. A to i navzdory nálezu zmiňovaného kapesníku pana George P. Marstna, který byl synem právníka a soudce z Newburyportu a stejně jako Robinson byl obyvatelem penzionu paní Moultnové a předpokládalo se, že zadržený tento podpolštář podstrčil, aby svedl vyšetřovatele na falešnou stopu. Člověk, který si počínal tak opatrně a pečlivě, že se pokusil zahladit stopy svého zločinu založením požáru, by jen stěží zanechal na místě činu tak usvědčující důkaz. Robinson byl tedy okamžitě převezen do staré městské věznice Bridewell, která byla již toho času značně schátralá a její cely byly využívány výhradně prodlužníky a podezřelé z trestných činů, kteří zde trávili ve vyšetřovací vazbě týdny a měsíce do nadcházejícího procesu. Zpráva o vraždě a zatčení možného pachatele se mezitím rychle rozkřikla po městě a brzy naplnila přední stránky denního tisku. Mnozí reportéři se tedy okamžitě sjeli do Brightwellu, aby získali nejčerstvější informace, potažmo také exkluzivní vyjádření zadrženého. Jeden z deníků ku příkladu uvedl, že když mladík vcházel do své cely, v jeho jasné tváři se zračil klid a nebylo možno v ní postřehnout jediné hnutí mysli. Další novináři se jako vosy slétli na onen nyní tak nechvalně proslulý vykřičený dům aby stejně jako Bennett před nimi ukořistili dostatečné množství materiálu pro své palcové titulky. Na chodníku se přitom stále ještě tísnili davy zvědavých kolem jdoucích a sousedů. Mnozí z nich toužili prohlédnout si dům a ideálně také mrtvé tělo. To se ovšem stále nacházelo pod dozorem strážníků. Ve čtyři hodiny, když už se začalo pomalu smrákat, nařídili zbývající strážníci přihlížejícím, aby se pokojně rozešli do svých domovů. V následujících dnech se začaly zraky novinářů obracet především k hlavní světkyni a majitelce onoho inkriminovaného nevěstince, kde došlo k tak brutálnímu činu. Pozornost již se tak začalo rozině Townsendové ze strany veřejnosti dostávat, rozhodně nebyla toho druhu, jaký by si 39-letá žena představovala. Ve svém oboru se sice těšila dobré pověsti a její podnik patřil k oblíbeným a vyhledávaným místům tohoto druhu, Nyní se ovšem na jeho majitelku začaly upínat také zraky počestných občanů, kteří nespatřovali ve vraždě jedné z prostitutek nic jiného než spravedlivý boží trest a odplatu za provozování tohoto amorálního řemesla. Rozina byla nicméně v tomto případě hlavním a nejdůležitějším světkem. Jakkoliv tedy byli vůči její osobě newyorští občané předpojatí, se stejným nadšením hltali její detailní vyprávění o událostech oné noci na stránkách denního tisku. Svůj příběh byla ostatně během následujících několika dnů nucena převyprávět nejméně pětkrát. Případ přitom nebyl nikterak výjimečný. V předchozích třech měsících bylo ve městě zabito přibližně 20 prostitutek v jiných nevěstincích. Gordon Bennett však instinktivně tušil, že vražda Helen Jewittové nabízí zvědavé veřejnosti tu pravou dávku emocí, hrůzy a tajemna, po níž New Yorkčané toliko baží. Opětovně dotazována na detaily případu byla slečna Townsendová i 12. dubna, kdy se Gordon Bennett vrátil do Thomas Street v doprovodu mladého právníka jménem William Wilder. Zatímco právník naslouchal vyprávění Bordelmama, Bennett bloumal podobně a pátral po důkazech pro svou vlastní teorii. Jak také později potvrdil ve svém článku, zmocnili se jej totiž sílící pochybnosti, že pan Robinson rozhodně není tím člověkem, který by měl být v souvislosti se smrtí krásné Helen Souzen. Nepřehlédli snad policisté nějaké zásadní vodítko? Proč se více nezaměřili na kolegyně a konkurentky zavražděné dívky? Bennett byl totiž přesvědčen, že tento zločin může být spíše než dílem mladého perspektivního muže z dobré rodiny výsledkem zoufalství žádlivé ženy, která již nemá co ztratit. Ve svém textu polemizoval nad vražetkyněmi, které již v minulosti projevily daleko větší brutalitu než jejich muští kolegové a zamýšlel se rovněž nad tím, kam zmizely heleniny z kvostné šperky, o nichž několikrát mluvila slečna Townsendová. Nebylo by pravděpodobnější, že se po mladíkově odchodu vkradla do Heleniny ložnice některá z jejich spolubydlících a ze žádlivosti ukrátila půvabné mladé ženě život? A co pan Marston, jehož kapesník byl nalezen přímo pod polštářem zavražděné? Takové a další otázky tedy sužovaly nejen neklidnou mysl pana Beneta, nýbrž také nejednoho čtenáře deníku New York Herald. Každý toužil znát odpověď na otázku, proč musela Helen té noci vlastně zemřít. Helen Juitová se narodila 18. října roku 1813 ve městě Temple ve státě Maine jako Dorkes Dojenová. Její rodiče, kteří již před lety imigrovali do států z Walesu, neoplývali příliš velkým bohatstvím, právě naopak. Dívčina matka si musela přivydělávat správkami obuvy, aby vůbec dokázala vykrýt finanční nouzi způsobenou manželovým nezřízeným pitím. Malá Dorkez vynikala již v raném věku bystrým intelektem a praktickými dovednostmi. Pomáhala matce v domácnosti i dílně a když ta v dívčině devíti letech zemřela, zastoupila Dorkez plně její místo a stala se hlavní ženskou silou ve skromném rodinném příbytku. V srdci této jemné a laskavé dívky, plně zaměstnané domácími povinnostmi, však dřímala vášeň, která jen čekala na to, až ji někdo probudí k životu. Tím někým se stal o čtyři roky starší chlapec jménem Samner, který žil v sousedství. Počáteční přátelství, poháněné fyzickou nákloností, však rychle přerostlo v intimní kontakt. A to v době, kdy mladým bylo sotva 11 a 15 let. Když starý dojen přistihl svou dceru se samnerem přímo v jejich domě, jeho rozčilení pochopitelně neznalo mezí. Holý vypráskal chlapce z domu tak prudce, že ten si musel ještě několik týdnů léčit rány po úderech a důsledně se vyhýbal do domu. Koncem následujícího týdne se Samnerovi rodiče rozhodli prozřetelně poslat chlapce do učení do 120 kilometrů vzdáleného Portlandu a za několik dní obdržel dojen zprávu, že se hoch nalodil na velrybářskou loď směřující do Tichomoří. Tím byl tedy tento nevítaný svazek k Dorkesinu nezměrnému zármutku definitivně zpřetrhán neboť se otec obával dalších možných ceřiných poklesků, rozhodl se nalézt jí placené místo, kde by byla neustále pod dohledem a příznivým vlivem slušné, dobře situované rodiny. Tedy umožnit jí dospívat v kultivovaném prostředí, které jí on sám poskytnout nemohl. Protože byla Dorkes na svůj věk velmi bystrá, přičinlivá a šikovná, nebylo nijak obtížné sehnat jí místo v rodině soudce Vestna, kde jí byla svěřena péče o jeho nejmladší dcerku. Tento krok se ve světle událostí příštích měsíců ukázal být jako velmi prozřetelný, neboť starý dojen v důsledku svého nestřídmého životního stylu krátce na to zemřel, a Dorkes, které bylo v té době 13 let, tak osyřela. Život v nové rodině jí ale tyto ztráty plně vynahradil. Vestnovy, kteří se rozhodli děvčátko formálně adoptovat, si jej velmi oblíbili a dívka tak byla počase povýšena na společnici slečny Vestnové. Nadání, které projevovala, vzbudilo v jejím opatrovníkovi zájem rozvíjet jej dál a umožnil proto dívce, aby společně s jeho ratolestmi docházela pravidelně do školy. Zde Dorke s svým postřehem a mimořádnými studijními výsledky zaskočila nejen své spolužáky, ale především profesory. Překvapivá byla rovněž její láska k četbě, nutně podporovaná skutečností, že její soudce Westen plně zpřístupnil svou obsáhlou knihovnu. V té době procházela dospívající dívka nejen intenzivním rozvojem duchovním, ale také tělesným. Dochované zdroje hovoří o výrazných půvabech, které přímo předurčovaly mladou Dorkes k tomu, aby okouzlila nejednoho mladého muže. Ona však měla v mysli stále živou vzpomínku na svého prvního milého a dál hýčkala naději, že se jednoho dne ze své daleké plavby vrátí. Když se jednoho dne vracela v pozdním odpolední parkem z návštěvy uznámých, zaslechla v houští po své pravici nenadálý šustot, na češí cestu zastoupila temná postava. Dívka chtěla už už vykřiknout, když ji cizí mužský hlas oslovil jménem. Prvotní neklid se okamžitě proměnil v pocit čisté radosti, jak jí dotyčný sdělil, že je její dávno ztracená dětská láska a že se vrátil z dalekých cest, jen aby ji mohl znovu spatřit. Dorkes se tehdy rozvzlikala štěstím. Neb skutečně celou tu dobu doufala, že bude moci Samnera ještě někdy obejmout. Bylo to nečekané setkání. Mladí milenci ovšem dokázali v krátké době navázat tam, kde bylo jejich pouto před pěti lety tak násilně přetrženo a od tohoto okamžiku spolu trávili každou volnou chvíli. A přestože nová dívčina záliba, tedy toulat se s knihou v ruce v nedalekých lesích, vyvolávala v soudci Vestnovi jisté znepokojení, nikdy nenabil podezření, že by mu mohla jeho svěřenka něco tajit. Jenže přišla zima a studená lesní zákoutí se nadále nejevila dostatečně vhodným prostorem pro zamilovaná dostaveníčka. Samner se proto domluvil se služebnou Nancy, jež kdysi pracovala pro jeho rodiče, že se milenci mohou v době ženiny nepřítomnosti scházet v její malé chatce. Znovu obnovená láska ale neměla mít dlouhého trvání a krátce na to mladík své milé oznámil, že je nucen odcestovat do New Yorku, aby zaujal místo druhého důstojníka na lodi plující do Indického oceánu. Dorkes byla zdrcena – Přemlouvala svého milence, aby zůstal. Všechny její snahy však byly marné a Samner odplul. Dorkes nebyla z kamene, naopak byla velmi vášnivá a živelná. Přestože tedy mladíka skutečně milovala, tváří v tvář náhlé samotě nedokázala volání svých tužeb déle vzdorovat a začala se poohlížet po nových milencích, kteří by zaplnili prázdné místo v jejím srdci i lůžku. Vzhledem k dívčiným neoddiskutovatelným půvabům nebylo některá těžké si nejednoho nápadníka najít. A Nancy na chata tak i nadále fungovala jako místo k těmto setkáním. Bývalá služebná si rychle všimla, jak oblíbená dorke mezi mladými muži je a že její půvaby již přivábily také nejednoho solventního pána. Brzy se proto rozhodla začít od příchozích mužů za toto povyražení nenápadně vybírat peníze. Zpráva o tom, že půvabná mladá dívka poskytuje erotické služby za úplatu, se rychle rozkřikla po městě. A bylo tedy jen otázkou času, než se zvěsti o pokleslém chování Dorke z Dojenové donesou až k uším jejího dobrodince soudce Vestna. Když na dívku poprvé uhodil, její slzy a prozby za odpuštění na nějakou dobu obměkčily srdce starého soudce. Když se však později dozvěděl, že Dorkes ani navzdory svým slibům svého hanebného jednání nezanechala, rozhodl se uchýlit ke krajnímu řešení a vykázat ji z domu. Mladá dívka se tak ocitla na ulici bez střechy nad hlavou, jen s malým uzlíčkem šatstva a s posledními penězi v kapse. Jedinou rodinou, o níž měla určité povědomí, byl jakýsi příbuzný z otcovy strany, žijící v Noričvůku, toho ovšem dosud neviděla. Na otázku, zda se vydat ve studeném říjnovém liáku na tuto dalekou cestu či hledat útočiště v Nencíně chatrči, byla tedy odpověď předem jasná. Když došla na místo celá promočená deštěm, s příliš vřelým přijetím se však u své přítelkyně nesetkala. Služebná vinila Dorkes, že svým amorálním chováním uvrhla do hanby nejen sebe, ale také ji a její skromný dům. Prohlásila, že již nadále nehodlá trpět takové chování a poskytovat útočiště nemravným ženštinám a jejich spádům. Nehledě na to, že i toho nebohého mladého pana Samnera jistě na moře sama vyhnala a tím zničila jeho nadějné vyhlídky. Tvář mladé dívky střídavě bledla hrůzou a vstekem. Nemohla uvěřit vlastním uším, že ji ta sprostá stařena skutečně vyní z toho, že svého milovaného Samnera sama vypudila. Následovala ostrá hádka, během níž došlo i na fyzické násilí. Dorkes, která dala plně průchod svému plamenému hněvu, schodila starou služebnou na podlahu a tloukla do ní pěstmi jako smyslu zbavená. Když se Nancy konečně podařilo uniknout z pršce úderů a vyběhnout z domu, dívka si ještě nad jejím ohništěm usušila boty a punčochy, oblékla si kabát, nasadila klobouk a znovu se vypravila do hustého liáku. Místu, které bylo dříve jejím domovem, se vyhnula velkým obloukem. Místo toho zamířila k domku u řeky, který vlastnila jistá osamělá irská vdova. Zde za úplatu přenocovala a ráno nastoupila v přístavu na první loď směřující do Portlandu. Toto město nebylo zvoleno náhodně, Dorkes zkrátka doufala, že se jí ve velkom městě rychle podaří najít dobře placené zaměstnání a začít nový život pod novým jménem jako Mary Stanleyová. Jak se záhy ukázalo, tento úkol nebyl až tak snadný, jak očekávala. Hned ve třech provozovnách, kde se dívka ucházela o místo prodavačky či švadleny, byla odmítnuta. Pomalu začala propadat bez naději, když ji při odchodu z posledního místa zastavila přepichově oblečená žena středního věku, která Dorkes vzala za paži a vlídně ji oslovila. Pochopila, že se děvče zajímá o post Krejčové, nabídla jí tedy tuto práci ve svém vlastním domě za 4 dolary týdně a stravu s tím, že pokud se během prvních 4 až 5 týdnů osvědčí, bude jí gáže navýšena o další dolar. Na takové podmínky Dorkes nyní Mary ochotně přistoupila a i hned následovala svou společnici k dvoupatrovému cihlovému domu, kde tato dáma bydlela. V té době bylo Dorkes alias Mary 18 let. Byla popisována jako štíhlá žena, již však nescházely smyslné křivky. Měla čistou snědou pleť a dlouhé lesklé černé vlasy, které nosívala vyčesané do bohatého uzlu na temeni. Nosík měla malý a drobný, za to ústa poněkud velká a plná a uhrančivé černé oči. Taková tedy byla dívka, která si toho času říkala Mary Stanleyová, avšak svět si ji později trvale zapamatoval jako Helen Jewittovou a toto jméno budu také nadále pro lepší přehlednost používat. Když dívka nastupovala do domu paní Buresové, nemohla tušit, že zaměstnání Švadleny, které jí tato laskavá dáma nabídla, je pouhou zástěrkou pro služby zcela jiného druhu, jak měla Helen zjistit v zápětí. Ačkoliv nebyla vůči volání tělesných potřeb nikdy lhostejná, představa, že by měla být oficiální zaměstnankyní domu neřesti a vydělávat pro madam Buresovou peníze, se jí příčila. Zkušená dáma rychle vytušila zaječí úmysly své nové schovanky, rovněž dobře odhadla její potenciál a nemínila se o jeho výhody nechat dívčiným nenadálým odchodem zcela připravit. Rozhodla se proto pro důmyslný úskok. Spojila se se svým dlouholetým přítelem a také velkorysým mecenášem panem Bensnem, pokladníkem jedné z největších městských bank a za tučnou sumu mu tento svůj nejnovější úlovek nabídla. Tento postarší galantní muž oplýval nepopiratelným charizmatem a ačkoliv byla Helen během prvního setkání s ním poněkud nejistá, představa stát se vydržovanou metresou se jí přece jen protivila o něco méně než dráha prostitutky a na velkorysou nabídku kývla. Pokladník tedy obstaral pro svou novou milou luxusní vilu v odlehlé části města, kde se mohl naplno těšit z jejich půvabů a náklonosti. Dny pozvolna ubíhaly, když si Helen všimla jednoho rána při snídani v novinách zmínky, že ze Surinamu připlula loď, která z jiného stroskotaného škůneru v Indickém oceánu zachránila tři přeživší námořníky a jednoho důstojníka. Jméno této lodi, která vyplula z kantonského přístavu, bylo Dília, tedy název, který se Helen již dříve vril nesmazatelně do paměti, neboť šlo o Samnerovu loď, která skutečně mířila do kantonu. Konkrétní jména zachráněných sice v textu uvedena nebyla, stačilo to ovšem na to, aby se v dívčině srdci znovu rozhořela naděje na opětovné setkání se svou láskou. Přemožena pocity oznámila Helen svému dobrodinci, že se necítí vůbec dobře a vybídla jej k odchodu. Sotva však za ním zapadly dveře, oblékla si vycházkové šaty a spěchala k přístavu, kde se měli vylodit oni zachránění trosečníci. Když se počala vyptávat tamních námořníků, jeden z nich potvrdil její naděje, tedy že jedním z přeživších je skutečně Samner. Nechala mu tedy potom muži poslat vzkaz s adresou a žádostí, aby ji co nejdříve navštívil v jejím domě. Jaké však bylo její překvapení, když se s mužem, jehož měla v paměti jako živelného mladíka s pružným krokem, nyní setkala ve dveřích své přepichové vily. Sotva Samnera poznávala, vyhlížel jen jako stín sebe sama. Muž skrušený životem, jemuž se tragické události, prožité na moři nesmazatelně vepsali do tváří. Nepoznávala to vyhublé tělo a ochablé a zbrázděné líce. Přesto se v náhlém záchvěvu vroucí lásky ke svému milému přivinula pevněji než kdy dřív. Než však Samner stačil vypovědět Helen o svých útrapách, jimiž si musel na moři projít, Ozvali se na schodech spěšné kroky, dveře se rozlétly do kořán a mladý muž odletěl stranou, jako by nevážel víc než věchý slámy. Byl prudce odmrštěn ke zdi, kde se udeřil hlavou o krbovou římsu a zůstal bezvládně ležet na zemi. Benson jehož zlé tušení přimělo vrátit se zpět do domu, stál nyní nad jeho tělem, překypuje zlobou a nenávistí, které se v zápětí obrátily rovněž proti jeho milence. Stolní lampa, kterou po ní mrštil, naštěstí minula svůj cíl a pouze roztříštila skleněnou dveřní výplň. Škoda však byla již napáchána. Když Benson zahlédl, jak mladému námořníkovi ležícímu na podlaze vytéká z úst i ucha krev, dal se zcela vytěšen představou, že svého soka zabil na ústup. Jakmile byl vzduch čistý, vrhla se Helen na kolena ke svému milému a jala se jej křísit. Trvalo celou věčnost, než Samner znovu procitl. Příliš dobře na tom ovšem nebyl. Nemohl se hýbat a ztráta krve nevěstila nic dobrého. Helen tedy bezvládného mladíka za pomoci své statné služebné přenesla na postel, kde o něj několik následujících dnů starostlivě pečovala. Přivolaný lékař však mohl pouze konstatovat, že se mládencův stav již nezlepší a není naděje na jeho záchranu. Samner, který chvíle mi nabýval a znovu ztrácel vědomí, se tak nikdy nedozvěděl, že muž, který jej napadl, byl heleniným mecenášem a milencem. Byl přesvědčen, že se dívka v době jeho nepřítomnosti ve vší počestnosti provdala a tento čin jí tedy nikterak nezazlíval. Když naposledy vydechl, smrt definitivně zpřetrhala pouta této nešťastné lásky, již osud dostatečně nepřál. Poté Helen v domě osaměla. Benson se nevrátil, trýzněn představou, že spáchal vraždu a bude za ně také po právu souzen, opustil město a před svým odjezdem nechal na jméno své milenky poukázat velmi slušnou sumu jako kompenzaci za její mlčení. Helen také o jeho účasti v této tragédii dlouhá léta nepromluvila před živou duší. Společně s najatým lékařem nechali odnést neboštíkovo tělo s vysvětlením, že zakopl a poranil se při pádu nešťastnou náhodou. Nyní již Helen neměla nic, co by ji na tomto místě dále drželo. Její jediná skutečná láska byla mrtva. Vyhlídky do budoucnosti mlhavé. Prodala tedy veškeré vybavení a nábytek z Bensnovy přepichové vily, a společně s těmito penězi a částkou, kterou jí pokladní poukázal, zamířila do Bostonu. Rozhodnuta se do Portlandu již nikdy nevrátit. Od toho okamžiku se cítila jako obilný klas zmítaný vychřicí. Nevěděla, kam se uchýlit, do čeho se pustit. Žádná činnost jí ji již nepřinášela takové potěšení jako dřív. O to snaží bylo podlehnout lákadlu, které jí ji bylo již jednou nabídnuto tedy nalézt azyl v jednom ze zavedených nevěstinců a nechat svůj smutek odplavit v náručích cizích mužů. Pod přezdívkou Helen Jewitová se tak v následujících letech stala hlavní atrakcí mnoha známých vykřičených domů, nejen v Bostonu, ale následně také Saratoze a New Yorku. Stalo se dobrým pravidlem, že jakmile se zvěsti o Helenině kráse roznesly po okolí, Počali k ní proudit zástupy mužů všeho věku, jen aby se mohli těchto půvabů alespoň na okamžik nabažit. V New Yorku nejprve krátce pobývala u paní Poustové na Howard Street. Stejně jako ostatní lepší prostitutky, i Helen pravidelně měnila místo svého působení. Roku 1833 ku příkladu zakotvila u Rosiny Townsendové, zhruba po deseti měsících se však rozhodla odejít jinam. Počátkem roku 1834 bychom mohli Helen Juwitovou nalézt v nevěstinci na Mercer Street, který vedla jistá paní Veldenová. Byl chladný jarní den, když se mladá žena právě procházela po broadwayském bulváru, aniž by si všimla, že právě upoutala pozornost mladého muže, který ji míjel. Oslňující bruneta zaujala mladíka nejen svými výraznými půvaby, nádhernými černými kadeřemi a jemnou broskovou pletí, ale také jiskrou v očích, hovořící o vášnivosti a přirozené inteligenci a rovněž delikátním módním vkusem. Na krátkou chvíli se s ním sice střetla pohledem, avšak zatímco ona kráčela nevzrušeně dál, Onen mladý muž zůstal stát na místě jako přikován těma velkýma černýma očima a jemným úsměvem, takřka nepatrným pozvednutím koutků úst, kterému mu dotyčná věnovala. Mladík byl takřka odhodlán Helen oslovit, nicméně ji nechal projít a po chvíli se ohlédl za její vzdalující se postavou v zelených šatech v naději, že se půvabná dáma rovněž ohlédne. Mladá žena byla ovšem zběhlá v umění flirtu neotočila tedy hlavu pouze se na okamžik zastavila u výlohy plné nádherných grafik což mladík vnímal jako jasný signál že se může přiblížit a nenápadně ji oslovit když však došel až před onen obchod a chystal se promluvit dáma mu pouze opět věnovala onen letmý úsměv a pokračovala v cestě byla to zábavná hra k ukrácení dlouhé chvíle a Helen ji ještě nějakou dobu plánovala hrát Jakoby by mimo děk zaplula do nejbližšího klenotnictví, kde předložila obsluze k opravě svou přepichovou topazovou brož. Mladík vybičován touhou, zapříst s neznámou koketou rozhovor, ji tedy následoval. Aby jeho počínání nepůsobilo tak okatě, rychle sáhl do vesty pro kapesní hodinky a podal je jinému zaměstnanci se slovy, že se často opožďují a zastavují, zda by se na ně nemohl podívat. Kráska, která stála pouhých pár kroků od něj a živě rozprávěla s klenotníkem, mu doposud nevěnovala jediný pohled. A mladý muž trnul hrůzou, že snad opustí obchod dříve než on. Jeho nejhorší obavy se naplnily, když zaslechl klenotníkova slova, aby se žena zastavila pro opravený šperk ve středu ve tři odpoledne načež se dotyčná prosmíkla kolem něj a tentokrát bez úsměvu, naopak s dotčeným pohledem napovídajícím, že se cítí mladíkovým pronásledováním obtěžována, opustila obchod. Mladý muž byl zdrcen. Nejraději by se okamžitě rozeběhl za ní. Jeho hodinky však v tu chvíli stále ještě procházely důkladnou prohlídkou. Ať chtěl v tu chvíli sebe víc, nezbývalo než počkat, až letník svou práci dokončí, byť to znamenalo, že možná ztratí tu dámu na věky z očí. Když po několika minutách vyběhl na ulici, krasavice v zelených šatech byla skutečně pryč. Mladý muž ovšem nebyl ochoten se svého snu vzdát. Naopak byl připraven setkat se s tou ženou stůj co stůj. Ještě toho večera tedy mladík navštívil divadlo Park Theatre v naději, že si tato mladá dáma nenechá ujít nejnovější, toliko opěvované představení. Když podával uvaděči svou vstupenku, upoutalo jeho pozornost u schodiště vedoucího na horní galerii myhnutí zelených šatů. Až podezřele podobných těm, jaké měla na sobě toho dne ona krasavice. Rychle za ní proto spěchal po schodech nahoru, bohatá zelená sukně mu však rychle mizela z dohledu. Ke svému velkému štěstí si však povšiml, jak oné dámě z havraní k šticí vyklouzla z účesu péřová ozdoba do vlasů a líně se snášela k zemi. Mladík okamžitě přiskočil, aby ji zvedl a zavoláním upozornil ženu na její ztrátu. Když se dotyčná otočila a zjistila, že před ní stojí její mladý ctitel z promenády, pozvedla obočí překvapením. Na okamžik ji opanovalo zmatení. Byla to jakási podivná náhoda, nebo ji jsem ten mladý muž nadsledoval? Aby zakryla své rozpaky, rychle od mladíka přijala svou sponu a s lehkým pousmáním nad svou nevšímavostí se znovu rychle rozeběhla vzhůru do schodů. Nemohla tušit, že toto setkání na dobro změnilo její další osud. Pro pokračování tohoto příběhu si tedy nenechte ujít jeho druhou část. Já vám moc děkuji, že jste se mnou strávili další snad příjemnou hodinku a u druhého dílu se na vás budu moc těšit příště.